Dobrý den, vítejte u dalšího dílu 911. Již nesčetněkrát jsme vám ukazovali statečnost policistů, hasičů i zachranářů. Jejich nasazenost a odhodlání zachránit každý lidský život jste mohli sledovat na našich záběrech z míst nehod. Dnes bychom vám ovšem chtěli přiblížit jinou skupinu, a to policejní detektivy. A na jednoho takového policejního detektiva se teď pojedeme společně podívat. Cesta byla velmi dlouhá, takže mi mezi tím vyrostly vlasy a dokonce jsem si vyměnil košili. Naskytla se nám jedinečná možnost sledovat vyšetřování vraždy na vlastní oči. Jak sami dále uvidíte, není to tak jednoduché, jak to vypadá v běžných detektivkách. Práce detektiva je velmi složitá a náročná, ale rozhodně není pro každýho. Dobrý den. Dobrý den. Poručík Kolumbu. Těší mě, poručíku. Jste se z televize? Ano, přijeli jsme sem natočit reportáž. A to si mi zrovna hodí. Můžete mi sníhat tím, prosím, podržte mi to. Samozřejmě, ano. Tam budete hledat důkazy? Ale je pak. Jste jen půl snídaní. Aha. Chcete? Ne, děkuji. Ale slyšel jsem, že jsem policie poslala toho svého nejlepšího muže. Je to pravda? No, moje žena říká, že jsem druhý nejlepší, až po nějakém chládkovi z 911. Ach tak. Ale to teď není důležité, protože tohle je opravdu složitý případ. Máte už nějaké základní poznatky? Mám jeden zásadní poznatek. Je to vražda. Vražda? Co vás k tomu vede? Vedou mi k tomu důkazy. Zjistil jsem, že oběť byla napadena ze zádu, při tom, co popíjela alkohol. Byla uhozena do hlavy tupým předmětem, zřejmě tímto pohrabáčem. Ale trápila mě jedna věc. Nevěděl jsem, jak se vrah mohl dostat dovnitř a poté zpátky ven z baráku, protože dveře byly zamčené zevnitř a to samé okna. Až potom jsem na to přišel. Zjistil jsem, že jsou tady stropní dveře. A to mění zásadní situaci. V celém vyšetřování. To je zajímavé. Máte už nějaký nápad, jaký by mohl být motiv této vraždy? No, je to těžké, to víte. Přijít na motiv, to mi trvá celý díl. To je ovšem taky pravda. Ale ještě mě musíte omluvit. Musím prohledat celý barák, abych našel ještě nějaké důkazy. Samozřejmě. Jak vidíte, vážení diváci, poručík má ještě hodně práce před sebou a na vyšetření celého případu nám jeden díl 911 nestačí. Ale budeme se snažit vám toho ukázat co nejvíc, proto nepřepínejte a zůstaňte s námi. Poručíku, objevil jste něco? Vypadá to, že dneska tady moje práce skončila. Každopádně děkujeme za spolupráci. Já vám taky děkuji. Mějte se. Nashledanou. Naschle. Málem bych zapomněl. Ano? Moje žena má moc ráda kaktusy. A tenhle ten se jí bude určitě líbit. Víte, ona je sbírá. A když jí přinesu tenhle, možná mi dneska udělá oběd. Co já vím. Každopádně děkuji vám za spolupráci. Já vám taky ještě jednou děkuju a přeji hodně štěstí. Nashledanou.
Jste viděli, práce detektiva není z nejlehčích a vyžaduje velkou dávku důvtipu, odvahy, píle a hezkou kravatu. Doufáme, že jsme vám tuto práci přiblížili co nejvíc a že jste si z toho něco odnesli. Pro dnešek je to ovšem všechno. Neviděnou příští týden.